Rád bych vám řekl něco o tom, jak se dělalo pozicování pro fotobioreaktor. Já teda, abych se představil, tak pracuju v Botanickém ústavu v Třeboni. V současné době jsem jako vedoucí technického obseku, nicméně jsem dlouholetý ajťák a dělám různé takové ještě věci kolem, něco tenhle projekt byl vlastně pro přírodovědeckou fakultu taky a různý bastlení a podobně a chtěl bych vám teda ukázat, jakým způsobem se vlastně přes prostě bastlení dá udělat věc, která funguje za polárním kruhem v současné době, nebo v současné době už ten pokus úspěšně skončil a příští rok zase poběží. Takže všechno začalo tím, že na botanickém ústavu se vyvíjel fotobioreaktor, což je v podstatě takový placatý akvárko, takhle to vypadá. A v tom se kultivují řasy. Stojí to venku, aby na to svítilo slunce a vlastně to, s čím se ten tým řešitelský potýkal, bylo zařídit, aby se to natáčelo kolmo na slunce, aby slunce prostě procházelo kolmo skrz. Což tedy se zdá jako jednoduchý problém, si řeknete, tak jako udělají se nějaký hodinový stroj, že jo, nebo něco takového. No, nicméně, ono se to nesmí otáčet kolem dokola, protože tam jsou přívody různých čidel a měří se tam různá pH se tam měří a fouká se tam oxid uhličitý, takže by se to mělo zase vždycky jenom pootočit, zase vrátit. Takže jsme byli před problémem, jakým způsobem to udělat. Byla tam ten projekt, který probíhal v kooperaci s fakultou strojní, kde jako bakalářská práce byl navržený ten krokový motor, který by s tím měl nějak otáčet, plus převodovka a celý to nasazení toho krokového motoru na to. Nicméně v téhle fázi já jsem k tomu přišel, že tedy potřebujou, aby se to otáčelo za sluncem. No. Potom ještě další věc, kterou mi řekli, že to tedy bude fungovat na Svalbardu, a Svalbard je za polárním kruhem, čili tam slunce vám běhá kolem dokola celý den. Takže to není jenom z jihu, ale je to ze všech stran. Bylo třeba navrhnout teda jak snímání polohy, protože na tom ten krokový motor byl bez jakýkoliv zpětné vazby. Nebylo tam žádné snímání, natočení, nic takového. Takže jsme přemýšleli, jakým způsobem to udělat. Plus teda ještě to musí něco vydržet, je tam nějaká váha té kivety, čili počítat s tím, že může to mít setrvačnost a ještě to musí jít převést. Takže hlavní bylo nejdřív, jak snímat tu polohu. Tam jsem zvažoval spoustu možností, protože ona, ta kiveta, když se na to podíváte, tak je pod ní takový kruh a ona se otáčí kolem dokola nad tím kruhem. Čili jsem si říkal nejdřív, jestli dát tam nějaké měření time of flight, prostě vzdálenosti nějakým laserem, jak je, ale zase to je takový nepraktický, může se to zašpinit, pak jsem si říkal, jestli koutový odražeče a normálně prostě v nějakém infračerveném spektru prostě si na to svítit, kdy ta kiveta je zrovna nad tím, ale to zase trpí tím, že tam nasněží, namrzne tam led. Jo, je tam nějaký bordel, takže by to přestalo fungovat. Tak pak mi napadlo teda, tak co použít teda halové sondy. Jo, takže jednoduše se nalepil magnet na tu kivetu a udělalo se upevnění halových sond.
A tím se teda snímalo, kde ta kiveta, snímají se krajní pozice, jo? Takže když ta kiveta najede nad tu halovku, tak jedna halovka je na jedné straně, druhá na druhý. Bylo třeba vyřešit i možnost různé rekalibrace a podobně, čili navrhnout nějaký procesory, který to budou řídit, a což ta dodatečná možnost, k tomu ještě řeknu. Jo, čili nakonec jsme skončili tím, že jsem tam navrhnul použití halových sond a na kivetě je magnet. Pak jsem řešil, jakým způsobem tedy zjistit, kde je slunce, protože slunce se pohybuje po obloze a navíc, když na jakémkoliv místě na Zemi máte to slunce zase jinak. To se dá samozřejmě řešit nějakou tabulkou, že si tam uděláte tabulku, kde to slunce je v té pozici, v té poloze zrovna, kde to máte, což je teda dost nepraktický. Nicméně to jsme ze začátku taky zvažovali. To po chvilce jsem hledání jsem našel programek Soltrak, což je tam ten zvýrazněný odkaz na GitHubu, který je C-čkovej malý programek, do kterého nacpete souřadnice, polohy a přesný čas a vypadne vám z toho struktura, z které si můžete vybrat, kde je slunce, jak je vysoko a podobně. My jsme potřebovali teda jenom polohu jako azimut, kterým zrovna to slunce je. Čili další věc byla, je nutná, aby to zařízení mělo přesný čas. Dá se to udělat tedy buď GPS-kovým modulem, nebo my jsme měli teda možnost ve všech těch případech možnost připojení na Wi-Fi, čili synchronizace klasická NTPčkem. Já už jsem něco dělal předtím v Mongoose OS, a Mongoose OS na tohle byla ideální věc, protože jednak to má vlastně všechno v sobě, běží to na ESP32 a synchronizace času je NTPčkem a má to spoustu dalších výhod, jako vzdálený update a možnost konfigurace přes po Wi-Fi a podobně. Ten Soltrak má celkem jednoduchý použití, prostě to do toho nasypete nějakou strukturou, zase nějaká struktura vám z toho vyhodí tu polohu, to si z toho pak vyberete. Řešili jsme vlastně celý ten problém komplexně, čili je tam připojení 230 V, který jde do nějaký krabice, kde je to odjištěný, všechno musí být vodotěsné. A pak tedy je tam zdroj 24 V, což je bezpečné napětí, kdy jsem se už nebál, teda, že se tam něco stane. Původně ještě se navrhovalo 48 V, což jsem říkal, že bude lepší, teda, když zůstaneme na těch 24, tomu krokovému motoru je to celkem jedno. Jo, a ten řadič toho krokového motoru taky zvládá. Další věc je napájení pro procesory 5V, což bylo třeba tam ještě dát zdroječek pro 24 5V. Který zajistí napájení procesorů. Přemýšleli jsme o zálohování napájení, protože to mělo fungovat na Svalbardu, kde není úplně stabilní elektrická síť. Nicméně nakonec jsme to neřešili, protože se ukázalo, že to tak dobře jako naběhne po výpadku, že jsme vlastně tohleto oželeli. A to otáčení jsme nakonec udělali tak, že se to otáčí jenom o 180 stupňů, přičemž ta kiveta je průhledná z obou stran, čili ona jede za tím sluncem, když dojede do krajní pozice, tak teda se otočí zpátky, zase jede znova
a má to slunce jako z druhé strany. Tady je takový blokové schémátko, jak je to udělan. Já jsem tam navrhnul řízení toho krokového motoru je klasické Arduino, je tam Arduino Nano, a které se zabývá vlastně jenom snímáním těch sond, natáč a hlídáním polohy té kyvety. Co se týče toho soltraku a výpočtu polohy, výpočtu, kam to má být natočené, synchronizace času, Wi-Fi a podobně, tak to všechno zajišťuje druhý procesor, což je ESPčko, ESP32, a na tom běží teda Mongoose, synchronizuje čas a po sériové lince vlastně jednou za čas pošle úhel natočení. Nic jiného to nedělá, pak ještě tam byla, jsem ještě udělal komunikaci zpátky, že to Arduino je schopný mi hlásit do toho ESPčka nějaký parametry, který změří na těch halovkách a podobně. To se ukázalo teda jako největší oříšek, protože sériová komunikace, když máte software seriál a hardware seriál na Arduino, tak to nejde použít naráz. A i ve chvíli, kdy je ten hardware seriál za play, tak ten software seriál někdy chodí a někdy ne. Já jsem tam měl ještě převodník, vlastně, že tam jsem musel převést z 5V na 3,3 a 3,3 na 5, protože oba procesory jsou na jiném napětí, tak jsem furt hledal problém v tomhle, protože na jedné desce mi to chodilo a na druhé desce mi to nechodilo. A chová se to úplně zvláštně, takže na tohle je třeba dát pozor. Do toho Mongoose samozřejmě je možný přes RPCčko pomocí HTTP requestu posílat různé data, případně si z toho něco vyčítat, čili máme možnost i na dálku, na Svalbardu si to kontrolovat, případně tam zadat nějakou rekalibraci a podobně. Tak pak jsme tedy začali testovat. Nejdřív jsem vlastně potřeboval vůbec zjistit, jestli to řízení těma halovkama je jako reálná věc a na jakou vzdálenost třeba to bude snímat, jestli tam budou nějaký zákmity a podobně. Takže to bych vám pustil tady první videjko, kde jsem si udělal takovou testovací zařízení na to. Musíme, jestli to půjde. Jo, takže tady jsou dvě halovky. Krokový motor, to je všechno miniaturizované, to na to odlaďování toho softwaru jsem to měl takhle udělan, takže tam je vidět, že ty halovky to snímají to docela z dobrý vzdálenosti, čili to bylo vyhovující. Nakonec se ukázalo, že ty halovky vlastně s nima nebyl vůbec žádný problém. Já jsem měl trochu obavu, aby to třeba někdy, protože celý ten reaktor se kejve a zvětšují se tam ty vzdálenosti, aby prostě někdy mi to nepřejelo, tu halovku. Takže jsou tam ještě různé doprogramované věci, že se to pak to spadne do nějakého stavu, kdy to prostě vyžaduje obsluhu ve chvíli, kdy jako to tu halovku přejede a má to moc kroků. Ale to se vlastně nikdy nepoužilo, jenom jsme to zkoušeli nasimulovat, ale ty halovky to přečetlo vlastně vždycky. Tak já se vrátím zpátky do té prezentace. Klikat. Teď mi to nejde. F5, no, já zkouším, ale nejde to.
Musím znovu spustit. Chceme to teďka tam pustit. Jo, tady ji máme. Dobrý. Pak jsme vlastně celý to zařízení jsme se snažili dělat prototypově, čili se dělali i krabičky na 3D tiskárně, ty držáky, to všechno se dělalo jako 3D tiskem. A ESPčko má tadyhle vidíte, jestli nám to půjde. Tadyhle vidíte externí anténu, k tomu ESPčku je napájená externí anténa, aby to chytalo Wi-Fi. Nakonec se to ukázalo jako velice spolehlivý, chytalo nám to i teda na Svalbardu, bez problému. Tak, ta silová část, o tom už jsem mluvil. Všechno vlastně v jedné krabici, tady je ta elektronika, kterou jsme dali, vlastně oba ty procesory jsou na jedné desce, sériová komunikace, všechen ten hardware kolem je většinou stabilizace napětí, to ESPčko vyžaduje docela, jako dost si vezme, když začne komunikovat po Wi-Fi. Takže je potřeba zabezpečit, aby tam byla dostatečná kapacita, aby to napětí nespadlo. Na ty přípravky na to jsem tisknul na Enderu. Tohleto většinou teda z materiálu ASA, něco je z PCTGčka, tadyhle to je držák na ty halovky, ten vlastně jsem připevnil, ta halovka je strčená vevnitř, je tam zalitá silikonem a ten držák na tom boku je na kabel. Jinak se dají najít docela dost věcí na dynlištu, čili tam nemáte problém se do nějaké krabice jako si vytisknout, co potřebujete. Takhle to vypadá, když je to v krabici potom. A z výstupy vlastně tady jsou vidět ty halovky, tadyhle. A ty se jenom nacvaknou na tu konstrukci, čili vlastně tohle všechno, já jsem jenom připojil motor, nacvaknul halovky a to bylo vlastně celý přenosný, čili dalo se to zase rozebrat, zabalit do krabice a kamkoliv převést. No, takhle to vypadá na tom rámu, tadyhle je ta halovka jedna, druhá je na druhé straně. Tak pak jsme to vlastně testovali, je docela důležitý otestovat, jak se to chová po výpadku Wi-Fi. Někdy se ty ESPčka se jim stává, že jakoby tu Wi-Finu, když jim nevypadne napájení a vypadne jim jenom Wi-Fina, že se jako mají problém na ní zase zpátky chytit, ale tady se nám ten problém teda nestával. A výborný je u toho Mongoose, že teda to můžete updateovat přes MDash, takže si tam můžete poslat nový firmware kompletně a můžete to dělat na dálku. Funguje to spolehlivě, funguje to, ono se vám to je schopno vrátit, když to dopadne špatně, tak se vám to vrátí, když to nekomitnete po pár minutách zpátky. Já to video pak ukážu na konci, aby nám to zase nevypadlo. Pak jsme teda řešili přepravu, protože na Svalbard je třeba to poslat kargem, čili se to muselo všechno rozebrat, zabalit do velké krabice a na paletu a poslat prostě na Svalbard lodí, takže to musí být dostatečně odolný. Došlo nám všechno v pořádku, nic se nerozbilo, čili jako výborný. No a pak už vlastní instalace na Svalbardu, kdy jako jsem tam jel to nainstalovat a zprovoznit. A je tam potom vidět tadyhle jsou popruhy, kterýma je to připevněný k tomu kontejneru, protože jsme měli strach, že přestože to bylo na paletě a
je to dost těžký samo o sobě, tak jsme měli fakt strach, že nám to odletí. Bylo tam 50 knotů vítr jeden čas a byl jsem rád, že je to dobře připevněný, protože to vypadalo, že opravdu jistou paletou by to ten vítr vzal. No a to je teda všechno. Já vám ještě pustím ty videjka. Tady máte nějaké odkazy na věci kolem Mongusu, Czech Research Station na Svalbardu, která je perfektní zázemí pro vědu a funguje naprosto skvěle, si myslím. Je to stanice, která je kompletně česká, je v Longyearbyenu, kde jsme to tedy instalovali. A já vám teda ještě pustím tady ty videjka, aby nám to zase nespadlo. Takže tady jsme testovali, jakým způsobem vlastně to čte ty halovky. Já se pokusím ten... Tadyhle je nalepený magnet, tadyhle na kraji, na spodní části té kivety je nalepený magnet a ty halovky jsou nacvaknutý na tom rámu. A tady vlastně jsem testoval ztrátu kroku, běželo to týden normálně v provozních podmínkách. A vlastně po rekalibraci, po spuštění rekalibrace to znovu najede, čili já bych se měl dostat, když je všechno správně, tak bych se měl v tom, co si to osahá obě ty halovky, bych se měl dostat zase zpátky na stejné místo, z kterého jsem odjel. Jo, čili ukázalo se, že to funguje skvěle, trošku jsme se báli toho kejvání do boku, aby vlastně se nám ta vzdálenost mezi tím magnetem a tou halovkou nezvětšila moc, ale nikdy se to jako nestalo, takže to dopadlo naprosto skvěle. A ukázalo se to jako spolehlivý, tady mi to zastavuje v 90 stupních, to je jenom první kontrola, kterou tam mám, abych věděl, že se tam něco děje. Jo, a je vidět, ta čárka je teda tamhle vidět pod tím magnetem, čili nějaký za týden to ztratilo pár kroků, je tam nějaký půl centimetr, ani ne. Jo. A ještě vám ukážu teda videjko z Longyearbyenu. Jo, tady vám musím ale otočit. Jo, video. Jo, už to mám. Video effects. Geometrie. Transform. Rotate. Jo, takže tady je vidět opravdu v podmínkách, v jakých to fungovalo. Ani tady se nám nestalo, že by to nějak výrazně ztrácelo kroky. Je vidět teda, jak se celá ta kiveta kejve. Bylo opravdu, měl jsem velký problém udržet ten foťák, jako nějak, abych zabíral pořád tu kivetu, protože vítr byl opravdu, opravdu výrazný. Fungovalo to tam teďka 3 měsíce zhruba. A celou dobu naprosto bez problémů, čili se ukázalo, že to je spolehlivý a i v těchto podmínkách je schopný to fungovat. Vidíte tam, že to je upevněný opravdu pečlivě a je to přitažen nejen té paletě, ale až té konstrukci toho kontejneru. Je to přitažen a je to dobře, že je to přitažen. Takže já bych vám chtěl poděkovat za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak
jsem s nima. Jo, jo. Ten bioreaktor. Ten bioreaktor měří se tam v podstatě, je to spíš by bylo teda na kolegy, algology, ale měří se tam reakce těch řas na různé podmínky. Jo, měří se, čili v tom, do toho bioreaktoru se pouští oxid uhličitý, případně se to probublává vzduchem podle toho, jak je ten pokus navržený. Měří se tam, kolik jich v podstatě naroste, a měří se tam, kolik tam teda jde světla, kolik těch řas naroste a v jakém jsou stavu. My jsme tam ještě měli vlastně po té, co jsme to nainstalovali, tak došlo k tomu, že bylo 2 dny krásný počasí, což na Svalbardu znamená, že 2 dny vám to slunce svítí furt, jo, a nezapadne. Ani jako nezaleze za mrak, což teda, když jsme tam dali ty řasy, které strávili 4 dny v letadle, tak to skončilo tím, že začaly problémy, že to nechtělo růst, mělo to nějak, vykazovalo to prostě, já nejsem algolog, jo, vykazovalo to parametry, že jim to nedělá dobře, takže jsem tam narychlo ještě přidával vlastně odklon od slunce, že to nefungovalo tak, jak mělo, ale obráceně. Jo? Čili já jsem, ale to zase byla výhoda toho mongusu, že já jsem byl schopný to tam jim dát přímo nainstalovat na mobil aplikaci, kdy oni si prostě tam zadali úhel, kolik se to má odklonit od toho a odklonili to teda nejdřív o 90 stupňů, pak o 45 a pak už to běželo v normálním režimu. Čili tohle bylo možné vlastně za chviličku udělat. Opravdu fakt jsem s tím strávil tam hodinku. Aby to nekoukalo na slunce a aby se to otočilo takhle, protože to na ně bylo moc. Jo. A protože vlastně tam ani neměli možnosti odpočnout noci, protože tam žádná není. Takže to se tam řešilo jako za pochodu. Už. Řešili jste nějak ty hodnotné změny vlastně s SPčkem? No, je to celý v krabici, já tam mám měření teploty, mám tam dalasí čidlo, ještě u toho SPčka daný. Většinou jsme byli tak kolem 25-20 stupňů, i tam, jelikož to bylo zavřeno v krabici, ale fungovalo to vlastně od prosince na botaňáku v Třeboni a tam se ty teploty pohybovaly až třeba k 5 stupňům a bylo tam, jako jednu noc jsem přišel, ten bioreaktor byl celý zamrzlý, jako to byla jedna koska ledu, bylo asi -10 v noci. I tak ta teplota neklesala výrazně pod nulu v tom boxíku, v kterým je to zavřen, protože on tam topí ten zdroj a tak, jo, ještě. A nevyskytly se žádné problémy s tímhle, jo. Ano? Když jste si dělal na ten koncept, tam by se dal můžit docela dobře na fotovoltaice, že? No, já si myslím, přesně, ono jako ten člověk, co píše ten Soltrak, tak to píše pro nějaký, že dělá nějakou astrofyziku nebo něco takového, ale já bych řekl, že to používají i ve fotovoltaice, protože je to naprosto ideální a ve chvíli, kdy tam dáte vlastně GPS-kový modul, tak je to naprosto univerzální, protože vy si jenom to nastavíte na sever, tam je Ryska, prostě tady je sever, tak to musíte prostě zorientovat nebo na jih, jo? My jsme tam nastavili jih, protože je to jednodušší a spolehlivější. A ve chvíli, kdy vám to sejme pozici a sejme přesný čas, což GPS-ko taky udělá, tak vy to nasypete do toho Soltraku a zjistíte, kde je slunce. Jo, a máte hotovo. Nic víc nepotřebujete. Takže všechno. Takže děkuji a předám dalšímu přednášejícímu.